Tatstva. Víte dobře, že se... Kde jste si? A říkal vám někdy někdo, že se o přestávce nechodí nikam ze školy? Neřekl. Nepodepisoval školní řád. Jak to, že ne? Hoši. Tak to... To máte po první a na poslední, jo? Hoši, to... A ještě po sem. Píšni na mě. Svačina, jo? Po sem. Píšni na mě. Svačina.